Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního videa a my se dneska nacházíme v Čapím hnízdě. A já dnes strávím odpoledne s finalistkami České Miss 2016 a s Pavlem Bauerem, hlavním vizážistou Český Miss a vlastně Avonu. A já teda jsem si pro misky připravila otázky, ale i jsem se ptala vás, co byste od nich chtěli slyšet, abyste pokládali miskám právě nějaký záludný otázky, na které byste rádi slyšeli odpovědi. A tak já teda jedu teďko podrobit křížovému výslechu a ještě předtím si ukážeme takové medailonky a pár prostřihů z workshopu, který jsme právě s Pavlem absolvovali a taky pro vás Pavla maličko vyspovídám. Pavla Bauera, který je hlavním vizážistou České Miss. A chtěla jsem se zeptat, Pavle, jak se ti holky letos líbí? Nádhera. My vlastně za celou tu dobu, co vlastně je sledujeme a vnímáme od toho castingu, tak je to samozřejmě už takový jako hodně spjatý a už je máme jak vlastní děti. Jo. A co říkáš na líčení? Já vím, že teďko jsme vlastně měli takový workshop, ty jsi ukazoval miskám, jak se nalíčit, jak přišly na líčení, jak se ti to líbilo? Velmi hezky, musel jsem je pochválit, byly opravdu jemně, krásný, takže nepřehnaně, takový ty drobnosti, detaily, které jako jsme tam objevili, tak jsme si řekli pro vylepšení samozřejmě, ale na to, že to dělali sami, tak úplně skvělý. A jaký plánuješ líčení vlastně na to večerní finále? Jsou tam nějaký speciální looky, které budou misky mít? Tak je to televize, takže my samozřejmě musíme počítat s tím, že to bude na kameru, bude to ve velkém sále, že? Takže to bude obrovský prostor. Neznáme ještě přesně choreografii, neviděli jsme ještě kostýmy a to je taky důležitý prvek k tomu, aby nám to pomohlo se domluvit na jaké barevnosti, na té intenzitě a samozřejmě, že proběhne nějaká generálka zkouška a pro nás je nesmírně důležité to pak vidět i na tom světle, že na tom pódiu, na stage, kde to bude nasvícený, aby jsme se na monitoru podívali, řekli si, hele, přidáme, ubereme a tak dále, takže, ale nebude to, že bychom je dělali všechny úplně na stejno, myslím si, že zachováme tu osobnost každé z nich a že to přizpůsobíme i jednotlivým typům, tak, aby jim to slušelo. Je to soutěž, takže je to u nich. A ještě se zeptám, já vím, že teďko jsme tam hodně používali, nebo ty jsi hodně používal nový matýr těnky od Avonu. Tak je to teda nějaká novinka, jak tě to zaujalo, co bys mi o tom řekl, protože mě se totiž strašně líbí, jo, a mají strašně moc barev. Ty jsou výborný, ale musím říct, že to opravdu skvělý, protože oni jak jsou matný, tak jsou hrozně jemňunký a dobře se nanášejí, takový mají ten klouzavý, krásný, jakoby tu texturu, takže nepůsobí tak jako suše, pudrově a přitom ten vzhled vlastně je matný. No jak je u Avonu zvykem, tak když už se do něčeho pustí, tak teda v noha odstínek, což je teda super. A ty odstíny jsou fakt strašně užitelný, takže tam najdete ty moka, kávový, béžový, ta bílá káva přes ty růžové, až přes ty ostré červené, nebo růžové, takové ty lososové krásy, jaký ty šťavnatý barvy. Moc hezký a těším se na to a myslím si, že to bude vypadat krásně, jakože výrazně, ale nebude to takový to úplně jak taky ty lesklý rtěnky, nebo ty lesklý rty, že to bude vypadat velmi, velmi jakoby decentně. Jako. A ty sám dáváš přednost spíš lesklým rtům, anebo matným? Nedá se, jak na co? Jak na co? Já v tomhle tom myslím si, že nepodléhám úplně jakoby trendům, ale myslím si, že někdy se ty lesklý rty třeba hodí. A taky se řídím tím, jestli ty rty jsou menší, tak se snažím jít víc do těch lesklejších, protože to zvětšuje objem. A pokud má někdo plný rty, tak ten mat je úplně na místě, že jo? Ale možná, že takový zlatý střed, jako takový ty saténový, nebo ty velvet, že ty jsou takový kompromis, že jo? Tak jo, tak já přeju, ať vám to jde krásně od ruky, ať jsou holky ještě krásnější a my teď budeme už vyspovídat misky.
otázka sama pro sebe, protože vůbec. Takže to je asi moje odpověď. Já tak jim zdravě a čas od času cvičím, takže asi tak, ale spíš to mám od narození, od malička, že nenarodila jsem se jak bacilka, takže mám to i v rodině. Já jsem asi taky hodně vděčná svým rodičům, takže díky genu. Abych pravdu řekla, tak jsem tam si zacvičím, ale jinak jsem hodně vděčná teda asi těm genům. Cvičím, pravidelně cvičím, teď se mi teda moc nedaří, jak máme sami soustředění, ale snažím se. Asi nemám. Já fakt jakože nějak se snažím být sama sebou, vyčnívat davu a nekopírovat nikoho. Já si myslím, že to není dobrý. Tak vždycky jsem v tom českém showbiznesu trošku zlížila k André Vrešové a ve světě asi Miranda Kýr. Určitě mám vzor Taťánu Kuchařovou, nejen kvůli jejímu vzhledu, ale rozhodně kvůli jejímu projevu a vlastně to, jak si za tím vším jde a jakou má nadaci a všechno tohle. Tak to je moje vlastně inspirace taková. A ze světa se mi líbí právě z Victoria's Secret Candice. Žádnou modelku nemám. Vzor mám, ale není to modelka, je to moje mamka. Tam jako od malička dodává takovou tu energii a mám jako v ní takovou představu. A modelka Taťána. Mm-hmm. Taťána Kuchařová je takový vzor, protože je taková dáma. Všude jako, nikdy jsem neslyšela třeba něco, že by se stalo, že by ona něco udělala špatně. Takže pro mě je prostě taková dáma, která ví, co si může dovolit. No, tak to bylo asi taky rychlé odpovědi, protože já jsem fakt nikdy nic nedělala pro to, abych se dostala. Protože mě přihlásila kamarádka, takže já jsem vlastně za dva dny věděla, že jdu na casting a to je jako všechno. No. Poslala jsem přihlášku den před castingem, ale jinak já tak celý život jsem tak nějak jako šla tím směrem, že bych jednou chtěla jít do České vysky. Asi to, že jsem to 100 metrů předtím neotočila a nešla jsem domů, že jsem tam vůbec dorazila. Asi spíš věřila jenom, nechávala jsem takovej volný průběh. Jako měla jsem hodně vyrovnaný myšlenky, že ani jsem nebyla tak nějak nervózní, byla jsem nervózní spíš jenom, než jsem šla před tu porotu a potom to ze mě spadlo. Tak jsem zde pracovala na sobě, cvičila, provala jsem si stravu, tak nějak jako celkově myšlením, utřívala jsem si myšlenky. A tálku. To je taky dost ošemetný. Jako mám pár favoritek, ale nejsem schopná určit jednu. Myslím si, že Natálka je horký favorit. Zrzej. Tohle je strašně různý. Jako mám favoritku, mám pár favoritek, ale uvidíme, já jsem na tohle strašně zvědavá, jakože kterou z nás toho zvolí. No já chodím bez make-upu strašně ráda, já si to úplně užívám a vlastně doma do školy nebo tak spolužáci mě asi půl roku vůbec bez make-upu neznali, takže dokážu. A myslím si, že jo, já nejsem úplně přesně ten typ člověka, který se maluje při každé příležitosti, takže já když jsem chodila třeba někam do školy, tak jsem jako převážně chodila bez make-upu, takže dokážu. Dovedu a každý víkend téměř vlastně to tak mám, že se nelíčím, protože ta pleť si musí odpočinout, takže dovedu. Den bez make-upu se určitě představit dovedu, takové dny mám velmi ráda, když nemusím se malovat, protože teďka, když jsme v mis, tak ta pleť má strašný nápor a určitě hodně často chodím bez make-upu. Den bez make-upu dovedu si představit a představuju si ho třeba tak, když jsem nemocná nebo když jdu někde třeba s rodinou a nemusím se jako nějak upravovat, dovedu. Stačí mi třeba jenom leska, ale klidně úplně i bez. Tyjo, Maďapu. Ale jako, myslela jsem jako Disney, tak jako Maďapu. No, já mimo tu Disneyovku, teda toho make-upu, jsem měla hrozně ráda krtečka. Nejspíš krkonošské pohádky. A bobek. Přiměrek a bochůrka.
asi nechtěla. Oni jsou všichni takový strašně přirozený, takový, všichni jsou na sobě strašně podobný a já ráda vyčnívám, jsem něčím zajímavá a myslím, že třeba mé vlasy by se jim vůbec nelíbily, takže není to můj sen. Určitě bych chtěla být modelka Victoria's Secret. Asi myslím, že to je takový úplně vrchol té kariéry té modelky, takže a proč? Tak jsou takový andílci, jsou úplně jako zbožňovaný všema holkama, asi proto. Určitě chtěla, protože nejen tedy, že mám blízko ke sportu a k ním to určitě patří ten sport, protože to je jejich denní náplň vlastně, bez toho by to nešlo. Potom mají úplně božská těla, na kterých ale musí dřít právě a to prádlo se mi moc líbí. A vůbec ten pocit, že jdu vlastně po tom mole, tak to bych chtěla určitě zažít. A myslím si, že každá modelka nebo každá dívka by to chtěla zažít. Tak modelka Victoria's Secret bych určitě být chtěla, to je sen snad každé holky, když se podíváme na ty přehlídky, tak je to obrovská show, ale asi takový nesplnitelný sen, protože na to nemám výšku. No já myslím, jako, že teďka momentálně jako takových těch ne profi některých modelek a i profi, tak to je jako většinou po každé samé být jako modelkou Victoria's Secret, protože to prostě jsou dámy a mají jako tak velkou jakoby to jméno a obdiv. Jak jsem říkala, tak jsem to zkusila jakoby náhodou tím, že mě přihlásila kamarádka a životní sny, já si myslím, že mě to by úplně něco jiného jako životní sen. Mm-hmm. Nejsem si jistá, jestli to úplně ta česká mis, ale spíš ta kariéra a prioritnější věci. Já si myslím, že bych to mohla říct jako životní sen, nevím, jestli přímo jako ten titul, že bych celý život tomu obětovala a tak, ale myslím si, že to je součást mýho života, která jakoby tam patří. Spíš je to taková cesta, že se to pro mě se to stává teprve součástí, než bych si zatím celý život šla. Nevím, jestli je to přímo ten jakože sen. Zvolila jsem to spíš takovou pro tu cestu, aby jsem se dostala jakože k tomu modelingu. Je. Jo, je. No, to je hodně dávno tím, že jsme byli teďka v Tajsku, předtím jsem byla v Tajvanu, takže pořád nějaká rýže a už bych si ho docela i dala. Tak to už je hodně dlouho. To většinou mývám tak u babičky. To bylo od mojí maminky a bylo to někdy v prosinci, v neděli. Knedlové pšu zelo jsem měla naposledy asi tak před půl rokem. Já moc zelí ráda nemám, já spíše svíčkovou a od babičky teda to miluji. No, to moc nejím, ale spíš jako si dám takový ten segedín, to je moje nejoblíbenější jídlo, nebo řízek s bramborovým salátem a takhle. Kdybych si to nemyslela, nebo aspoň jako trošku v to nedoufala, tak bych se nehlásila do soutěže Česká mis. Takže asi určitě jako to sebevědomí tam trošku musí být. Tak sebevědomí myslím, že jako trošku mám. Nemyslím si o sobě, že jsem ošklivá, takže odpověď je asi ano. Myslím si, že každá žena je něčím krásná, takže i já. Tak to si netroufám říct, ale asi když jsem mis, tak si to mnozí o mě myslí, ale snažím se být spokojená sama se sebou a maximálně třeba pracovat na nedostatcích. Ale myslím, že je důležité mít sama sebe ráda, protože jsem uspokojená. To se nedá takhle říct, každý je něčím krásný, jak třeba buď charisma, chováním nebo vzhledem, ale myslím, že každý člověk je takhle krásný. To už by bylo pro dnešní video úplně všechno. Já doufám, že se vám líbilo, že budete holkám držet palce. A určitě mi napište dolů svoji favoritku. Já se těším příště. Ahoj!